Bez dva cíte. Och, och. Tomu říkáte sláva tomuhle? To musíte radostně, radostně, tam je vzadu taky netlákajce. Všude je císat, pan vidí. Tak ještě jednou a nahlas, raz, dva, tři, teď. Hoch, hoch, hoch. No, nejde domů. A jakmile já zařvu auf, potom bude následovat rakousko-uherská hymna, kterou složil kdysi nějaký Pepík Haydnu a po válce v 18. roce, když skončilo Rakousko-Uhersko, tak nám ji ukradli Němci, jo. Oni to jenom přemenovali, přetextovali na Deutschland, Deutschland über alles. Ale původní melodie je Haydn pro rakouského císaře. Takže dáme si to česky, pochopitelně, tak, jak bylo schváleno, protože čeština byla cedním plukovním jazykem. A takže tomu budete rozumět. To je jednoduchý. Ovšem, k tomu se musíte patřičně chovat. Jakmile zařvu auf, všichni, co jsou tady, povstanou. Dáme zádu taky. Nežvaněj a koukal. Všichni, jakmile říká auf, všichni povstanou. Chlapi salutují, prosím vás. Salutuje se pravou rukou. Levou salutuje jenom pitomec. Ženský nesalutujou, protože nebyly součástí rakousko-uherské armády, pouze jako zdravotnický materiál, tak ženský stojí a svojí pravou rukou, budu to konkurovat, svojí pravou rukou se budou držet za svoje levé ňadro. To se asi nežádný pod ňadrem nebo nad ňadrem. Pěkně, čuflík do dlaně, ženský to chytějí okamžitě. Ty to hled vědí, chlapi to furt někde hledají. Tak ženský takhle, chlapi takhle. Proč ten si víte? Javol? Dobře, tak teďka na ostro. Provolání, pak auf, jakmile zařvu lídr na konci hymny, tak to se k zemi, jo? Tak. No, lekoukala, bude se držet. Tak. Připravený? A či je císař František Josef I? Kázal dajma ho! Ho, ho, ho! Auf! Zagonej na Hospodine, císaře a nadřince, dej nám zůry mocu plyne, a těmou ty vládáte. Můžete zatiskat.